Prezident Petr Pavel se svou manželkou Evou navštívili Plzeňský kraj. V úterý 23. ledna neopomenuli ani návštěvu Tachova, kde se setkal se zastupiteli města a paní Eva navštívila nedalekou jízdárnu. Já samozřejmě jsem moc rád, že jsem mohl navštívit Tachov, protože já jsem se v okrese kdysi narodil, takže je to pro mě i emotivně příjemná návštěva, ale to hlavní, co jsem se dnes do Tachova přijel dozvědět, bylo, co Tachov trápí, s čím případně bych mohl já z pozice prezidenta pomoci, a proto je důležité, abych věděl pokud možno co nejvíce detailů a čísel. Hlavním tématem, které se na tachovském zámku s představiteli města projednávalo, byla problematika zaměstnávání cizinců. Já jsem velmi rád, že jsme s panem prezidentem měli pracovní jednání, na kterém jsme projednávali zejména problémy s integrací cizinců, a v podstatě jsme se shodli na tom, že ten problém je velmi zásadní a je mu třeba věnovat velkou pozornost a že vyžaduje systémová řešení, s kterými nám mohou pomoci legislativci, a jsem rád, že jednání se účastnili i zástupci ministerstva vnitra a ministerstva pro místní rozvoj, kteří jsou právě ti, jež mohou přijímat podobná legislativní opatření. Jednání se zúčastnil také Pavel Bacík, ředitel správy uprchlických zařízení ministerstva vnitra. To by mělo s Tachovem v této oblasti úzce spolupracovat a posílit terénní i sociální práci s cizinci. Jeho úsilím bude též přenést osvědčené postupy z jiných měst na úroveň Tachova. Já musím říct, že my v oblasti integrace působíme opravdu dlouho a spolupracujeme napříč republikou s nejrůznějšími samosprávami. A pokud jde o Tachov, tak já musím vedení města za jeho přístup jednoznačně pochválit. To zejména z toho důvodu, že já mám pocit, že na rozdíl možná od jiných měst se snaží v tom vidět nějakou určitou příležitost a v těch výzvách se snaží hledat řešení. A to jednoznačně dobře. Jaké poznatky debata přinesla a co bude následovat? A debata, kterou jsme tu vedli nejenom s panem starostou a panem hejtmanem, ale i zastupitelstvem, tak mě přinesla mnoho poznatků, především těch, které se týkají zaměstnávání cizinců, bydlení, práce, agentur práce, jejich spolupráce se samosprávou, problémy ve zdravotnictví, chybějící lékaři, všechno věci, které trápí nejenom tady Tachov, ale i celý Plzeňský kraj. A v tomto ohledu myslím, že jsme našli mnoho oblastí, ve kterých se můžeme inspirovat, které budu probírat s ministry, s předsedou vlády, a budu si ptát na konkrétní opatření, jak situaci nejenom tady na Tachovsku, ale v celém regionu mohou zlepšit. Je to návštěva, spíše bych řekl, symbolická, nicméně byla to návštěva pracovní. Pan prezident je v úzkém kontaktu jak s představiteli jednotlivých ministerstev, tak i se zákonodárci, takže si od toho slibuji, že by mohl při různých diskuzích zmiňovat právě naše postřehy z praxe. Po návštěvě Tachova pokračoval prezident Pavel do Stříbra, kde navštívil skanzen Hornického muzea a večer již odpovídal na zvídavé dotazy občanů v kulturním domě. Středeční dopoledne patřilo do Mažlicím. Návštěvu Plzeňského kraje zakončil setkáním v návštěvnickém centru Srní v Národním parku Šumava. Pro Západočeskou kabelovou televizi Barbora Kačírková.